Sportu zdar! Česká liga se o víkendu nehrála, tak si aspoň pojďme shrnout ty nejzajímavější věci ze zahraničních top lig. Jdeme na to, znělka! Začneme v Anglii. Největší překvapení byla domácí prohra Liverpoolu s Nottingham Forest. Jediný gól dal bývalý hráč Chelsea Hudson-Odoi. První prohra Liverpoolu v soutěži. Salah byl překvapivě až moc nepřesný. Andy Robertson na levém beku se mi zdá už přesluhuje. Celkový víkend bez nasazení a náboje. Uvidíme, jak se s tím Arne Slot dokáže vypořádat dál. Za zmínku stojí určitě i výhra zraněními zdecimovaného Arsenalu na hřišti Tottenhamu. Gól dal Gabriel z rohu. Podívejte se, kdo všechno Arsenalu chyběl a ruku na srdce, znáte tyhle hráče, kteří byli na lavičce? Já ne. Haaland má další 2 góly a v probíhající sezóně už má ve 4 zápasech 9 gólů. Troufám si říct, že bude po třetí v řadě nejlepší střelec na konci sezóny. Co se týká Manchesteru City, tak víc než výkony na hřišti teď každý řeší to, že čelí hned 115 obviněním za porušením finančního fair play. V pondělí začne soud, který by měl trvat několik měsíců. Pro City by to mohlo znamenat ztrátu bodu v lepším případě, anebo dokonce sestup o soutěž níž. Pojďme do Španělska. Ve Španělsku stojí za zmínku pohodlná výhra Barcelony nad překvapením posledních let Gironou. Lamine Yamal si přinesl formu z Eura a na začátku ligy je velmi produktivní. V tomto zápase dal 2 góly. Ladislav Krejčí v lize stále nehraje. Od začátku sezony má odehráno pouze 9 minut. Ve středu ale odehrál velmi dobrý zápas v lize mistrů, tak uvidíme, jak to s ním bude dál. Real vyhrál díky 2 penaltám a je kvůli tomu terčem posměchu. Od začátku už jich měl několik. Za Atletico se trefily nové posily z Premier League, Gallagher a Alvarez. Alex Král odehrál za Espanyol celý zápas a ve Španělsku si ho chválí. Teď se pojďme podívat do Německa. Byl jsem zvědavý, jak se bude dařit Kompanymu v Bayernu a zatím jsou v lize 100%. Navíc týdnu vedl Bayern k drtivé výhře v lize mistrů. Za to Češi v Německu moc nehrají. Pouze Kadeřábek, který má v Hoffenheimu dlouhodobě pevnou pozici. Ale Šik, Čvančara, Hložek, Hranáč, Jurásek hrají sporadicky, i když Jurásek je teď zraněný dlouhodobě a Hložek má nějaké drobnější zranění. Uvidíme dál. Tohle je všechno. Uvidíme se zase příště. Sportu zdar!